Čau lidi, já jsem Gen a vítejte u mého dalšího videa. Rozhodl jsem se, že natočím další videoblog. A v prvé řadě bych chtěl poděkovat vám, že mě sledujete. Opravdu si toho velmi vážím. A řekl jsem si teda, že vám dlužím nové video. Takže chtěl jsem natočit tenhle náhled do mého života. Tady vidíte, že maluji další obraz. Chtěl bych totiž namalovat kopii obrazu, který pravděpodobně maloval Leonardo da Vinci spolu s žáky ze svého studia. Takže v poslední době si často vařím čaje a kávy a maluju obrazy. A dnes jsem si udělal tuhletu vynikající čínu. Dostal jsem chuť po dlouhé době na čínu, takže jsem tam přidal sweet chili omáčku a bylo to úplně výborné. Takže tak. A taky jsem se rozhodl, že budu víc číst knížky. A tady je knížka, kterou mám právě rozečtenou od Briana Aldise, což je jeden z mých oblíbených autorů. Knížka se jmenuje Skleník a je hodně zajímavá. Trošku mi to připomíná film Avatar. Takže celá planeta je zarostlá džunglí. Takže to je můj videoblog. Děkuji, že mě sledujete. Pokud se vám líbí můj obsah, tak mi dejte odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čau!